Začala kytarou. Bam, barararara, Podsupni se, jej podíváme, pro jistotu. Je to Bosorka? Dýna, trhej! Trhej, Dýna! Stane se ještě něco tě zájede. Tak si tam navrhnu pivo, no tak no. Jde s tebou tě ruky. Aj, pojď tady na tu špici, aby na to nebylo vidět, jo? A nechceš. Jo, jako sakra. Tak kamarádi básničkáři, připravte se. Máme pět slov na letošní jarní báseň. Oblíbené slovo šufánek. Rusko, jenom na vysvětlenou, že je tady zima jak v Rusku. Vítr, luna a sluníčko. Než se připraví naši básnici, tak já jsem tady sáhl do archívu. A mám tady jednu takovou básničku Sněženku. Pod sněhem ještě, než přijdou deště, než přijde tání březnové, když bílé šaty jsou samé a ještě není na nové, Sněženka hlásá jako loni, že mráz už jaro nepředhoní. No, uvidíme tenhle víkend, ale... No, to není země. To... Pak... Pravidla už známe. Ten, kdo bude vyhodnocen jako nej, tak má právo prvního výběru placky. Takže musí tam obsahovat pět slov, a to je sluníčko, luna, vítr, Rusko a šufánek. Tak koho máme prvního, nejodvážnějšího? Skokán. Skokán? Tak skokám pár první, tak pojď. Já jsem to letos odbíjel. No, Marion je loňská vítězka, takže tím pádem si ji můžeme nechat ještě trošičku na vyvrcholení. Básně, básně. Skokám, kamarád skokám. Já jsem tu básničku trochu zhudebnil letos teda. A dovolil jsem se ji nazvat letos Hymna Luny 2013. Dnes na Luně jsme spali, huby nám zmrzali, my se ale smáli. Dnes na Luně jsme spali, my se jenom smáli. Luňáci se tu sešli, ach jak jsou veselí ve mrazu či dešti. Luňáci se tu sešli ve mrazu či dešti. I přes zimu jak v Rusku, loba tu pryč zahoď, na sníh si vem brusku. I přes zimu jak v Rusku, na sníh si vem brusku. Za jásotu a vřávy, tláčí se u ohně, až jim hoří hlavy. Za jásotu a vřávy, až jim hoří hlavy. Sluníčko na lunu svítí, kázan se usmívá, sněhem razí klíčí. Sluníčko na lunu svítí, sněhem razí klíčí. Jaro už každý cítí, jarní slunce může hřát, jarní vítr vítí. Jaro už každý cítí, jarní vítr vítí. To mám trošku dlouhý, že? Dobrý. Pojďte, teď upijem tu lidovou moru. Pojďte, kamarádi, spolu, upijeme moru. Upijeme! Já jsem nečekal, že to bude tak dlouhý, fakt. Jak se jmenuješ, prosím tě? Jo, vy jste tři. Já to napíšu trojku. My jsme tři. Pak tady máme ještě skalickou trojku někde. My jsme tři. Tamhle.
Tak jde. Sluníčko ráno vstává, luna za horami spává. V Rusku zase naopak, může to být i tak. Vítr nám nedál, a šupánek spadl nám. A hned byl si vylízán. Vítr jarní lunu zdvíhá, volám teplé sluníčko, kamarádi lesem táhnou s šupánkem a pánvičkou, aby sobě uvařili, potlachali, zapili, uf, je jako v Rusku zima a bude i v neděli. V kalendáři máme jaro, aspoň podle luny, sluníčka je zatím málo, dělá však co umí. Šupánkem do hlavy kleplo, vítr, led, jak v Rusku. Kde pak je to jarní teplo? Jedině snad v Kusku. Umí. Tady máme kamaráda. Když je vítr jako v Rusku, tam si nadáváme to v Kusku. Zatý cigára a šupánek kapíčka, bronz od sluníčka. A když večer vyjde luna, klouznu do dívčího klína a pak už je pár teček, a byla tady schůzka. Vítr foukal dost, však neměli jsme zos. Šupánek jsme popadli a čočku si nandali. Sníst to. To byla fuška. V batohu mi leží hruška. Sluníčko nám svítí a s lunou dá se žíti. No to určitě. Tak ještě někdo. Já beru. Je tam podle psaný. Všichni už byli. Šakál. Tak šakale, pojď trošku, ať tě vidíme. Jo, vyjdete ve dvou. No jo, takhle. Ahlo, nic neslyším. Pořádně. I když mě zebou prsty, nohy, ruce, záda a taky všechno v těle. Tak musím přesto vážně říci, že je to prostě skvělé. Říkáš skvělé? Možná tak publikum je tu vřelé. A s tou zimou to jdi rovnou do pr. Ale co blázníčko, sluníčko svítí, vítr nás hladí. Za tohle krásu musíme jen rádi. Co to plácáš, jaká krása, v týhle kose pomůže jen ruská spása. A myslím si politicky, jak to říct. Já věřím mě, že nám z hůry sešle trochu žáru. Vždyť o vesmíru ty nemáš přeci ani trochu páru. Ježíš, lidi, zastavte mě, že šupánkem ho braštím. Tak tyhle řeči, moje milá, si ti vážně baštím. Tak. Taková je poezie mezi námi dvěma. Příště budeme radši tiše. Tíše jako pěna. No, šakal jsem si hnedka škrtnul. Tak, šakal, abys to věděl, abych na to nezapomněl. Běž si mo pryč! Tak Možena už má dol. Ježišmane, Tome! Tome, žádný samista! Kamarádi, vyrazíme na louku, dělejte dvojice a hodíme si vajíčkem. To je pravda. Letos bych doporučil, dávám na ty vajíčka om zvlášť pozor. To už umíš. Tak